tam pro kuku. Pěkně kluci, jenom Filip Kýle společně s Martinem Wolfem. Domácí bajkeři. Na třetím místě tady je Míša Kuřák. Kluci po prvním okruhu, pátý, šestý místo. Tak mezi tím nám tady projíždějí další kluci po prvním okruhu, celkem na tři okruhy. A i nám to trochu skáče Kuba Růžička, těžko šlape Lukáš Horáz, Teplická. Teplic, tak máme tam na trati v prvním okruhu ještě jednoho kluka, ale já si myslím, že budeme... Krištof má za sebou první okruh a ještě dva okruhy před ním. A závěr toho startovního pole nám tady ještě obstarává dvojička kluku. Za sebou dva okruhy a pojedou do toho závěrečného, teďka Jakub Jindra. Pěkně rád, šlape ještě ale okruh. Já už tam vidím čelo a tentokrát už vysedl ze sedla na těch závěrečných několik metrů. Pojďme zatleskat vítězovi, kterým je se startovním číslem 1, Filip Chýlo. Velká gratulace Chýlovi. Samozřejmě obrovský potlesk na druhém místě, další domácí, Martin Wolf. Velká gratulace Martinovi. Aleš Bárna na třetím místě, to tak, jenom se to potvrzoval. Dan Hovorka na čtvrtém pleku. Na pátém místě Michal Koňák. Další v tom bílomodrém dresu. Cíli máme dalšího z domácích bikerů, ale na trati jsou ještě další závodníci. To pětku. 3, 2, 1, start. Pojďme jim zatleskat, přátelé, pojďme jim zatleskat. Nesedme tam jako pecky. Jsme na bajkových závodech. Tady se závodí. Dvojičky, děcko, rodič, nebo jak to máte zpřízněné, domluvené, pojedeme dva červené okruhy. Tohle to asi bude one man show, naprosto suverénní od samotného začátku. Já nevím, kolik už má Honza natočeno teďka. Suverénně, Pavel Jindra z Bíliny, BMX Bílina. Na okruhy. A mezi holkama Klára Šponarová z týmu Rosendahl. Na druhém místě mezi holkama Pavel Mirval. Přece jenom už je to hodně, hodně daleko. Se 14. Adélka Špičková, Bike 3000 Junior Team. Mezi holkama Emma Kaštánková z krásné Lípy. Tam je krásně v krásné Lípě, jestli jste tam nikdo nebyl. Třetí okruh a suverénně vedoucího Pavla Jindru. Poslední okruh pro páru. To je borec. Techniku má zvládnutou v tomhle tom věku. Pojďme zatleskat Klárce Šponarové z týmu Rosendahl, která se jede pro vítězství mezi žákyněmi. Velká gratulace! Úsměv na tváři, takhle se vám... Krásně to tady obě ty čtyři červený okruhy. Trojice závodníků v cíli, teď nám dojede Emma Kaštánková, kterou stavujeme. Má za sebou svůj závod. Emča Kaštánková z krásného a v cíli Adélka Špičková a máme to uzavřeno. Potlesky pro Adélku z týmu Bike 3000 Junior Team.